Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes je téma, kterým se budeme zabývat, negativní imperativ. Je to poslední lekce, kdy se budeme ještě jednou věnovat imperativu. Negativní imperativ je problematický v tom, že ne od všech sloves ho můžeme udělat. Normálně se od všech sloves negativní imperativ nepoužívá. Negativní imperativ děláme obvykle, normálně, ale je to možná tak víc než 90%, jenom z imperfektivních sloves. To znamená z nedokonavých sloves. Jestli nevíte, co to znamená, dám vám odkaz tady vpravo do karty na video, kde o tom mluvím. Ale jestli sledujete můj kurz pravidelně, tak už tomu doufám rozumíte. Tak podíváme se konkrétně. Například máme sloveso být a být je sloveso imperfektivní. To znamená pozitivní imperativ, nebo taky můžeme říct, že to je příkaz. Chcete, aby někdo něco udělal, tak ten bude buď. Například buď ticho, buď tady a podobně. A negativní imperativ, nebo můžeme taky říct, že to je zákaz, když nechcete, aby někdo něco dělal, tak mu to zakážete, tak v tomto případě prostě na začátku přidáte ne. Například nebuď drzý, nebuď hloupý a podobně. Tak, ale potom máme například sloveso přečíst. Sloveso přečíst je perfektivní, dokonavé. Můžeme od něj udělat ten pozitivní imperativ. A ten bude přečti. Například přečti tento text. Nebo přečti všechno. Přečti si tu knihu. Ale nemůžeme od něj udělat imperativ negativní. Negativní imperativ můžeme udělat od slovesa číst. Sloveso číst je imperfektivní a je to vlastně spolu se slovesem přečíst takzvaná vidová dvojice, perfektivní, imperfektivní sloveso. Od slovesa číst je imperativ čti. Rozdíl mezi formou přečti a čti je v tom, že když řekneme čti, tak to nespecifikuje, co musí všechno člověk přečíst. Jenom prostě chceme, aby četl, aby četl, dokud mu neřekneme stop, možná. A nebo je to něco, co člověk dělá pravidelně. Takže perfektivní sloveso, perfektivní imperativ je jako konkrétní
lekce. Nebo specifická kvantita, možná můžeme říct. Jako přečti celý text, přečti jednu knihu a podobně. U imperfektivního slovesa nebo u imperfektivního imperativu to znamená buď dlouho a nebo opakovaně. Například čti si každý večer před spaním. No a možná proto ten negativní imperativ děláme jenom z toho imperfektivního slovesa. To znamená, že ten imperativ patří vlastně k oběma těm slovesům. Imperativ je imperfektivní, protože platí na dlouhou dobu. Možná tak. Ale negativní imperativ je teda trochu problém, protože musíte vědět, jaké je to imperfektivní sloveso. Musíte znát ty vidové dvojice. No a nebo musíte mít dobrou paměť a pamatovat si prostě tu formu toho imperativu pro danou situaci. Teď se podíváme na 20 sloves, na 20 dvojic a řekneme si, jaký je imperativ a jaký je negativní imperativ. Takže první máme sloveso jet. Oni jedou a imperativ je jeď. Budu tady dělat formu ty. Možná nejdřív udělám imperativy a potom si řekneme ten zbytek. Jestli chcete tohle zkusit sami, tak určitě zastavte video a napište si to a se mnou potom jenom kontrolujte. Jít. Oni jdou a my jsme řekli, že jsou dva imperativy. Buď pojď, jestli já jdu taky, anebo jdi, jestli já nejdu. Například jdi pryč. Napsat. Oni napíšou a imperativ je tedy napiš, krátké i. Otevřít. Oni otevřou, bez o plus i. Otevři. Počkat. Oni počkají, bez i a změníme a na e. Počkej. Přečíst, oni přečtou, bez o, plus i, přečti. Říct, oni řeknou, řekni. Sednout si, oni si sednou, sedni si. Sníst, oni snědí, tam změníme na konci d na z, sněz. Udělat, oni udělají, udělej. A uvařit, oni uvaří, uvař. Teď to imperfektivní sloveso, tak já ho taky napíšu modře. Takže jet, no vlastně tady jsou imperfektivní obě, ale v případě sloves pohybu se tahle slovesa jet a jít chovají tak trochu jako perfektivní sloveso. To znamená, že jedu nebo jdu někam jenom jednou. A potom to takzvané dlouhé
sloveso pohybu se chová jako imperfektivní. Takže tady to sloveso je jezdit. Takže jet někam jednou, jezdit pravidelně. Jít, chodit, napsat, psát, otevřít, otevírat nebo otvírat, počkat, čekat, přečíst, číst, říct, říkat, sednout si, sedat si, sníst, jíst, udělat, dělat a uvařit, vařit. No a teď ten negativní imperativ. Všechna tahle slovesa budou negativní tady a imperativ se dělá podle těch pravidel, která už jsme studovali. Takže negativní imperativ je nejezdi, nechoď, nepiš, neotevírej, nečekej, nečti, neříkej, nesedej si, nejez, nedělej a nevař. Tak ještě vám řeknu nějaký příklad. Například už je pozdě, jeď domů. A nebo nikam nejezdi, zůstaň tady. Pojď se mnou, nechoď se mnou, jdi sám, nechoď sám. Napiš mi, nic mi nepiš. Otevři okno, neotevírej okno. Počkej na mě, nečekej na mě. Přečti si ten text. Nečti ten text. Řekni mi všechno. Nic mi neříkej. Sedni si tady. Nesedej si, jdeme ven. Sněz všechno. Nejez smažené jídlo. Udělej domácí úkol. Teď domácí úkol nedělej. Uděláš ho později. Uvař večeři. Dnes nevař. Půjdeme do restaurace. Tak a ještě 9 dalších. Dát, takže pokračujeme s imperativem ty. Oni dají, bez i a změníme na e, dej. Použít, oni použijou, bez o, použijí. Vypít, oni vypijou, vypijí. Vypnout, oni vypnou, bez o, vypni. Vzít, oni vezmou, bez o, vezmi. Zapnout, oni zapnou, imperativ, zapni. Zavolat, oni zavolají, bez i a změníme a na e, zavolej. Zavřít, oni zavřou, zavři. A zeptat se, oni se zeptají, zeptej se. Teď to imperfektivní sloveso dát, dávat, použít, používat, vypít, pít,
vypnout, vypínat, vzít, brát, zapnout, zapínat, zavolat, volat, zavřít, zavírat a zeptat se, ptát se. A nakonec zase ten negativní imperativ. Takže tahle slovesa budou všechna v negativní formě. Nedávej, nepoužívej, nepij, nevypínej, neber, nezapínej, nevolej, nezavírej, neptej se. Příklady. Dej mi peníze. Nedávej mi peníze. Nepotřebuju je. Použij tenhle počítač. Tenhle počítač nepoužívej. Nefunguje. Vypij všechno. Musíš hodně pít. Nepij tu vodu. Je špatná. Vypni televizi a jdi spát. Ještě televizi nevypínej. Chci se dívat. Vezmi si dort. Už si dort neber. Už jsi měl hodně. Zapni, prosím tě, troubu. Budu péct buchtu. Nezapínej počítač. Je rozbitý. Zavolej mi zítra. Dnes večer už mi nevolej. Zavři, prosím tě, dveře. Nezavírej dveře. Nechala jsem je otevřené naschvál. Zeptej se učitele, jestli tomu nerozumíš. Mně se neptej, já ti nepomůžu. Tak a poslední věc, kterou vám musím ještě tady přidat, říct je, že je jedna výjimka a to je sloveso zapomenout. Sloveso zapomenout je perfektivní, ale používá se i v negativním imperativu. To je jedna taková výjimka. Takže můžete říct například zapomeň na mě, už tě nikdy nechci vidět. No, nevím, jak často používáte to sloveso zapomenout v pozitivním imperativu, ale hodně ho používáme právě v negativním imperativu a tam to bude nezapomeň. Třeba nezapomeň zamknout dveře. Nezapomeň mi to poslat. Nebo nikdy na mě nezapomeň. A podobně. Takže jediná výjimka, kdy perfektivní sloveso je v negativním imperativu. Tedy není jediná, ale nejčastější, možná jediná, kterou si teď musíte pamatovat. Tak doufám, že vám to pomohlo. Určitě bych doporučovala, abyste si tyhle ty dvojice, těch 20 párů napsali a snažili se je naučit, zapamatovat si je, protože to jsou asi ty nejfrekventovanější, nejužitečnější imperativy, které budete používat. Doufám, že umíte udělat taky formu vy. Můžete se podívat na moje předchozí videa,
kde jsem i formu vypsala. No a co nás čeká příště? Příště se podíváme na slovo aby. To je něco, co je dost používané a možná je to pro studenty trochu těžké. Tak doufám, že vám to video taky pomůže. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, staňte se mými subscribery na kanálu LearnCheck Online a budu ráda, když se také stanete mými patrony na Patreonu nebo mi dáte super thanks a nebo když půjdete na www.janaslav.cz, možná si tam něco vyberete a koupíte. Díky moc, mějte se hezky, nashledanou.